Ahoj, jsem Meky a vítejte se zase u Robloxu s Vendou. A máme tady pokračování Tycoonu, který jsme vlastně točili k Vendovi a měl ho vydat dřív. Ano. Doufejme, že to udělal. A máme tady Tycoon, že vlastně už jsme ve třetím patře, kdo to neviděl, tak vám dám rekapitulaci, takže jdeme až dolů. Ano. A hned ví, co je fajn, tady vlastně u tohohle Tycoonu, je to pro dva. Kupujete vlastní dropy, já jsem modrá, Venda je červený a pak máte vlastní jako společný dropy, takže to je hustý. Můžete si tady nastavit, jako chcete barvu, jo. Momentálně máme SpongeBobovou, tak to nazval Venda, ale mohli bychom ji změnit, jo? Ano. Ale já nevím, myslím, že to je to líbí celkem. Jo. Vy jste na zelenou. No jasný. Když tak to vyměníme. Tady dole vlastně máme zbraně, zatím tam skoro nic není, takže úplně zbytečné tam chodit. Můžeme si tady vypínat věci, ale taky to dělat nebudeme. Peníze se mi přidělávají automaticky, to jsem si koupila v minulém díle. A tady to máme tak krásné, že jo? Tady už to mám všechno koupené. Můžete si tady pořídit i VIP. A jsme tady ve třetím patře. A je to krásné. Sice nevíme, kolik tady je pater, ale je to hustý. Vlastně a v minulém díle jsme na konci zjistili s Vendou, že vlastně tady jsou věže, které můžete obsazovat. A vždycky jo. To obsadí žlutý. A chceš to zkusit obsadit? Chceš? Tak já nevím, můžem. Jako zkusit to můžem. Tak jako můžem šetřit, tak jo, tak jdem. Akorát já jenom nevím, mně přijde, že máme, jak máme teda ty svatozáře. No. Takže to značí, že jsme jako hodný. Ale jestli se to teda dá někde vypnout, protože já třeba nemůžu vůbec střílet z ničeho, jo? Jo, pravda. Mně to jako vůbec nejde, jo? No, pravda mi taky ne. Což je taky jako celkem zvláštní. Jenom part. Settings? Tam to třeba jako nikde není, jo? Dej reset charakter, dej avatar. Ne, PvP, turn. Tak pozdě už svatozář nemám. Ne, jo, ne, WTF? Už svatozář nebudeš mít a jdu zkusit zbraň. Jo, už můžu střílet. Udělal jsi... Jo. Už to máš? Jo, už to jde. A červený máme na speed, takže jdeme speed a jdu... Teda, takhle. Máš už zbraň? Jo. Teďka nemáš nic. Boha, já jsem... No, chvilku. To nešlo zastavit, já jsem si držel nos úplně. Tak šup. Ty jsi to VIP pořídil. Jo, já to koupil z toho důvodu, aby jsme mohli když tak koupit to ty dole ty věci. Jo. Oho, já už mám 1 200 000. Cože? Na konci jsem říkala Vendovi, že VIP je trapný. Ale tak to nevadí, helečka, za 500 000 můžu koupit ten upgrader dole. Dobře, tak si vem zbraň, máš všechno? Nemá to. A máš speed? Ne. Tak smůla, přežiješ to. Dema tu věž. Dobře, tak jdem na tuhle tu nejbližší. A to prostě jako vylezem jenom nahoru, nebo co? Já si myslím, že musíš zabít ostatní lidi a když tam seš ty, tak jako to tím jako zabereš, nebo já nevím. Možno. Předpokládám. WTF? Teď už je to červený, ale oni nejdou umřít. Taky jsem mrtvá! Dobrý, já zabil. Mám jít zpátky? Nemusíš. Já nevím, mě by zajímalo, k čemu to je. Jakoby, nevím k čemu, no. No nic, tak já jdu nahoru kupovat. Dobře. A vlastně mám to furt sem píše nahoru, že vlastně jakože už to má a tak. No nevadí, já jdu nahoru kupovat, protože mám skoro 2 000 000. Ok. A chci se trošku toho zbavit. Kde mám svůj dropřík? Tady mám dropr. Samozřejmě nejdřív dělám ty svoje, pak ty naše. Cože? To je pěkně nefér, jako. No tak potřebuju víc prachu. A tak jako vás to zase chápu, no. Víc než Venda. Cože? Se chceš prostě jenom vysmívat mi, že máš víc peněz. Už mám málo peněz. Ale teďka máme krásný zelený koule. Hustý. No, já tady kupuju samý ty VIPčka ještě. Jo, tady nahoře máš taky pak VIPčka. Jo, přeji jo. Dokonce. Takže já v podstatě potřebuju víc peněz jak ty, jako. No, takhle to není můj problém, že jo? Tak ty budeš kupovat ty naše společný ještě. No dobře. Já budu koupit, kupovat VIPčka, ty budeš kupovat společný. Ha, triple dropper. Oh, krása. Krása, krása. Třeba teďka nemám vůbec peníze už. Já potřebuji 750, já taky nemám. Ale to je na moje už. To je bídné. Jo. Bída je to.
Hrozný. Dobře. Ale tak zatím jako dejte tak hrozný, jako co si budeme, jako... Jo, zatím fakt jako, že tady furt máte prostě k dispozici ty peníze. Furt že to jako... není prostě, že musíme fakt jako čekat. Jo, ne, nemusíme... Je to rychlejší. Nemusíme nějak extra to, extra... ty máš za milion maky. Tak to už čekat budu. Tak kupuj ty společný tamhle. Kde? Tady. Já tamhle. Vol si už za 100 000, no. Už jdu na to. To se nám bude krásně hodit, aspoň se nám odemknou další věci zase. No jasný. Já jsem třeba teďko koupil ten, ty volsy, já mám tam, teda volsy, dropper jsem koupil tady. Že za 500 tak koupím. Už máme okna. Oh. My tady máme balkoník, jo, hustý. Balkónek. A finish walls, což já nevím, jestli to neznačí to, že možná to je tohoto poslední patro. Ale možný to je. Ale tamhle si všichni, třeba tady tím směrem je tam potom někdo, kdo má prostě ostrov a na ostrově máš další dropry a všechno. Tamhle. Což si myslím, že bude hodně hustý. Jako jo, no. A tamhle taky, vlastně tamhle prázdný ostrov. Proč my tady ostrov nemáme? Já si myslím, že my jakmile doděláme tady tuhle tu věž, jako ne tu věž, jako myslím celý ten barák, tak se nám to možná otevře. Myslíš, jo. No, by roof. Teďko máme světla, ty já ti koupím klidně. Ještě něco? Možná se to odemkne někde dole. Jo, to pak zkusíme najít. Musíme to najít, ale ono se to odemkne úplně dole. Jo, myslíš, jo. No. Ale tak já se tam kuknu, jdu se tam juknout, takže spadnu tudy. Dobře, spadni tam. A tudy. Je tam nějaká možnost koupě? Ne, tady jsou jenom ty zbraně. Ježiš, jak jsem pomalá, jdu si pro... Tebe to štve? Space teleport za 5 000 000. Počkej, co? Space teleport? Jo, space, pardon. A by island teleport, takže my máme i vesmír. A to je 2,5 000 000. A tak to není za stolik. To není tak hrozný, já bych koupila za ten milion, co mi chybí nahoře a pak bych asi šetřila na ten island a vedle si koupí ten vesmír. Já si koupím, no, ten vesmír. Dobře. A kdeže to je teda? Dole úplně. Úplně dole? Mhm. Káš, tady jo, vidíš 2,5. Tak jo, už mám dropper, takže už bych měla mít všechno, vypadá to, že modrou nikde nevidím. Vena už taky čeká na milion, jak tak koukám. Já už tak koukám, čekám, no. No dobrá, tak si asi chvilku počkáme a koupíme si ten island. Jo, a koupíme. Celkem mě zajímá, kde se objeví, typu, že někde tady. No, za ráma, jakoby, to, podle mě. Taky bych právě řekla, tak si chvilku počkáme a za chvilku jsme zpět. Ok, lidi, už mám sice 2,5 milionu na ten island, ale za chvilku se tam teprve dostanu. Teďka jsem obsadila tady vlastně tuhle tu krásnou věž vedle nás. Vlastně, když ji obsadíte, bude vaše barva, tak dostáváte tam prachy, balíku prachu, sice tam bylo zatím jenom 375, což jde, ale mohlo by to být lepší, co si budem? Myslím, jestli to náhodou, když tam někoho zabiješ, nebo ne? Aha, nevím. Protože já když někoho zabiju, tak z něho mám prachy, taky jo, právě nějaký. Jo, tak to je možná ono, já nevím. A, dobře. Nevím, teďka budu mít časovač konečnej. O nic. Jo. No, hele, já mám maky 2 700 000, tak já mám koupit island. Jo, tak já mám šetřit na to. Jo, tak ty budeš šetřit. Ne, já zase nemůžu zabíjet. No, ty máš to PPčko vyprý, ale když nemůžeš ty zabíjet, tak nemůže nikdo tebe. Jo. Jo. Hele, a já se portu na ostrov. Já jsem na ostrov. Oh, jo, je. Tamhle Venda, tamhle to počkej, takže když mám tu svatozář, tak mě nikdo nemůže zabít? Ano. A jestli si tím jistý? Ano. A jestli teďka umřu, tak tě zabiju. Ne, máš prostě PVPčko vyprý. Ne, a on už má žluto, zelenou. Tak já jdu taky na island. Jo. Jebat. A nebo, ty moc sem nechoď, už máš 4 miliony, kup to. No vždyť jo, já budu koukat na ten vesmír. A má už tady někdo vesmír? Hele. Tam někdo, ne, možná. Co možná to nad náma? To modrý? To modrý, no. Jedině, hele, praj, kojný. Já jdu za tebou. Jeden token jsem získala. Máš 4 200 000, ty už to máš fakt za chviličku. 4 300. Počkej, já ti vlastně můžu darovat peníze, viď? Vůbec nevím. Já to zkusím schválně ti darovat. Ne, já si myslím, že teďka jak dojdu domů, tak už ty prachy mám, takže koupíme vesmír. A celkem mě zajímá, jaký to bude, nebo jak to bude vypadat. Já jsem taky docela zvědavej, no.
A co ten island? Kouknem se na ten island. Jo, dobře. Zajímavý zvuk to udělá. Já mám vyplý zvuk, takže absolutně nevím. Aha. Ale vypadá to hustě. Šup, jedu ještě 200. Tak ví to člověk, když je člověk je nedočkavej. Jo. Už mi chybí trošku. Maki je nedočkavá. Ano, ne, ještě kup chvilku. To. Kup to. No, sláva. Space base. Hustý. Oh. To je hustý. Za 500. Za milion. Na to nemám prachy. Tak můžu já koupit konvejer za 500. A... za milion, no. Tak jdeme asi nejdřív na island, ale hustý, že vidíme tohleto. Jo, jdeme na ostrov radši. Možná bych něco právě koupila na tom islandu a myslím si, že nám tohleto i zůstane dalšího dílu, Vendo. Chceš ještě do dalšího dílu? No já, no, co se týče toho vesmíru, tak by to celkem i odpovídalo. No, jakoby jo, no. Koupila jsem stromy. Dobře. Právě by to jakože odpovídalo. Ok, diamond dropper. A jo, hustý, bude dávat diamondy. Nevím, ale je dobrý, že to stojí třeba 75... Jo, ono to totiž dává diamondy, čus. A jo? Hustý. Kruté. Jako, furt se to vždycky zdražuje. No jasný, ale takže ten space nám prostě zůstane jakoby asi až nakonec. Už je koupený, no, to je hlavní. Jo, to je důležitý. Prostě... ne, poctivě šetřili. Už na ní nemusíme šetřit. Jo. Pravda. To je to nejlepší. To je fakt, jo, ale jakože... myslím si, že tenhle ten Tycoon je jeden z nejlepších, co jsem zatím viděla. Bych řekla. A mě je, že to je společný, no. Jo. O, Vendo, já bych ti mohla tady koupit to, tohle. Hele, skla jsem ti tam koupila. To nahoře nebylo, ne? O, myslím si, že jo. Jo, trapný. Ale fakt tohle se mi hodně jako líbí. Koupila jsem upgrade. A škoda, že ty nemůžeš jezdit takhle. Buď ráda, je to otravný. Ale, prosím tě. Ale nevím, no, celkem by mě zajímalo, k čemu to je, jakoby ty věže. Pokud to někdo ví, tak to určitě napište. Ano. A já si myslím, že tady koupím poslední dropper a asi to ukončíme s Vendou. Jo. A viděla bych z toho další díl určitě. Ještě asi nevím, jako jestli k Vendovi nebo ke mně, uvidíme. Veď, Vendo? Ano. A doufám, že se vám to líbilo, určitě si to zkuste zahrát. A mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu nebo videjka, takže čus. Čus.